Amen. Dobré ráno. Vítejte všichni, kteří jste před dovolenou i po dovolené. Záleží, jak to máte. A je nádherný vás vidět, je nádherný být v Božím domě. Boží slovo říká, že ti, kteří jsou zasazeni v jeho chrámě, tak ti vzkvetnou. A je dobrý být v Boží přítomnosti. A já bych dneska bych chtěl mluvit o práci Ducha Svatého, o tom a specificky o jedné věci, a to je ta, že on je ten, který nás posvěcuje. To je takový dílo, který Bůh dělá v nás a my jsme závislí na něm v téhle věci. A to slovo posvěcení může pro někoho znít tak nábožensky, ale vlastně to je jednoduše, že Bůh nás odděluje od něčeho, od světa, od hříchu, od zla, k něčemu, odděluje nás k sobě, přitahuje nás k sobě a chce nás mít pro sebe, pro Krista. A my, když mluvíme o téhle věci, o posvěcení, tak je to spojené s pokáním, což je další takový náboženský slovo a znamená to proměna myšlení, změna myšlení, a o tom dnes budu mluvit, ale z takového určitého úhlu pohledu, který ne vždycky na něho klademe důraz. Pojďme se podívat hned na začátku do Božího slova a začal bych v 2. Korinským ve 13. kapitole a v 5. verši. 2. Korinským 13, 5. verš. Podle toho jsem nazval to svoje kázání, nazval jsem ho Zkoumej sám sebe. Boží slovo říká, že se máme zkoumat nebo zkušovat. A tady Pavel říká v 5. verši v 2. Korinským 13. kapitole. Sami sebe zkoušejte, jste-li ve víře. Sami sebe zkoumejte, či nebo copak nepoznáváte sami na sobě nebo v sobě, že Ježíš Kristus je ve vás, leda, že byste byli neosvědčení, nebo jiný překlad říká, že byste byli diskvalifikováni. A zkoumej sám sebe, to je takový zajímavý, taková zajímavá výzva, takový zajímavý příkaz, a můžeme se na to podívat lidskýma očima, nebo pohledem tohohle světa, protože v tomhle světě slyšíme tuhle výzvu často. Mluví se o tom, že potřebujeme znát sami sebe, že potřebujeme zkoumat sami sebe, že potřebujeme znát naši duši, jací jsme. A v protikladu k tomu chci postavit tu Boží cestu, která je úplně jiná. A my potřebujeme tyhle věci rozlišovat a potřebujeme jim rozumět. Takže když řekneme zkoumej sám sebe, tak to, co slyšíme v tomhle světě, co si zatím dovedeme představit lidsky, není na tom nic špatného, že jo? Není na tom nic špatného znát, jaká jsme osobnost, jestli jsme cholerik, jak to je ještě, flegmatik, melancholik, sangvinik, nebo jak to je tyhle věci, jestli jsme introverti nebo extroverti, je spousta různých takových testů, které vám pomůžou, můžete najít na internetu, je jich tam hromada těchto věcí a můžete si udělat ten test a zjistíte, jestli jste více intuitivní nebo plánující člověk, jestli k čemu inklinujete, prostě co máte, co prostě nemáte, a můžete si zjistit, jaká je výše vašeho IQ dokonce. A teď jsou populární testy, které mluví nejenom o IQ, ale EQ, to je emocionální kvocient, jo? Že to lépe ukazuje na to, jaká jste vlastně osobnost. A někdy to je takový legrační, někdy, když si děláte jeden test, tak vám vyjde úplně něco jiného, než zase u jiného testu. A jedny takové ty testy ukazují na 4 takové důležité jakoby osobnostní rysy. A když jsem si dělal jeden ten test, to je takový pro legraci, tak moc mi to nevycházelo, bo furt to bylo 50-50, jakože nebylo úplně jasný, kde to je, tak jsem na tím mávnul ruku a říkal jsem mojí manželce, víš, co já jsem, že ten test mluvil o, ukazoval 4 písmena, která vlastně ukazovaly na to, jaká jste osobnost. Podle testu mi vyšlo, že jsem INF, jo, nebo něco takového.
A já jsem říkal, víš co, kašlu na to, víš co já jsem si to napsal, že jsem to zapomněl, UPJK, co to prosím tě je? Já jsem učedník Pána Ježíše Krista. A tím jsem to vyřešil. Samozřejmě tyhle věci nám můžou pomoct, poznat nás, poznat i druhé lidi, jak jednají, nebo proč tak jednají, jak jakoby přemýšlí. A stejné je to s našima pocitama. Je dobré rozumět tomu, proč se cítím, jak se cítím, ale důležitá věc je, že tady je Boží cesta a ta cesta není, aby jsme žili podle našich pocitů, nebo aby jsme věřili tomu, jaká jsme osobnost a podle toho se rozhodovali v našem životě. Pocity ani naše osobnostní stránka nejsou naším Bohem. A Bůh je naším Bohem. A Bůh tady ukazuje jinou cestu, cestu Ducha Svatého, a ta je taková jiná, pro někoho může být dokonce šokující, protože Bůh nám ukazuje na to, že máme nový život a že máme úplně novou identitu. A samozřejmě stejně jako se nemění úplně, když se obrátíš, tak se nezmění tvůj zevnějšek. Prostě když přijmeš Pána Ježíše Krista, tak tě poznáme. Jseš to pořád ty, ale mění se některé věci uvnitř a doufám, že se mění, máme naději, že se mění a máme se připodobňovat Pánu Ježíši Kristu. Naše osobnost do určité míry může zůstat, jako asi se nezmění úplně to, že jestli jsi byl extrovert, to znamená, že jsi rád mezi lidma, vyloženě je to něco, co tě, jak se říká, co tě prostě nabíjí nebo co ti pomáhá, a nebo naopak extrovert, kdy potřebuješ prostě zavřít, mít svůj klid a to ti přináší jakoby posilnění. Tak stejně, když vezmeme tyhle ty věci obecně, tak bez Boha to nemá smysl. A Bůh, když se díváme na Boží slovo, tak Bůh to tak jakoby trochu zjednodušuje. A protože když mluvíme o těchto těch věcech a díváme se na ně ze světského pohledu, nebo ať už vezmeme psychologii nebo cokoliv, tak problém je jeden a ten je zásadní, a to je, že psychologie a tenhle svět staví na trůn člověka. Jeho pocity, to, jak se cítí. Jestli se cítí špatně se svým partnerem, že s ním rozejdi, najdi si jinýho partnera, aby se lépe cítil. To je řešení tohohle světa, ale to samozřejmě není biblické řešení. A biblické řešení, jak jsem říkal, je možná pro někoho šokující, protože Ježíš o tom mluví jasně a předkládá nám úplně jiný přístup, jinou cestu. A neříká, že máme tak úplně zkoumat sami sebe v tom slova smyslu, jak o tom mluví svět, ale mluví o tom, že naše duše bude uzdravena jednou věcí. A to je, že ji ztratíme. Ježíš říká v Matouši 10:39 a říká jasně, kdo najde svou duši, ten ji ztratí. A kdo ztratí svou duši kvůli mně, ten ji nalezne. Jinými slovy, jestli chceš být uzdravený ve své duši, jestli chceš mít uzdravenou svoji osobnost, Bůh má jednoduchý lék, a to je ztrať svůj život pro Boha. Zemři pro něj, zemři pro sebe a začni žít naplno pro něj. A to je jednoduchá věc, šokující, ale je to jediné řešení. Protože můžeš celý život zkoumat svoji duši, ale Bůh nás nepřišel opravit tvoji a moji duši, ale přišel nás zabít a přišel nám dát nový život. A jestli jsi mrtvý, s mrtvolou už nic neuděláš. Jako mrtvola se nemůže naštvat, mrtvola prostě je mrtvá, můžeš jí znova se snažit zabít, cokoliv, ale je to hotový, práce je vykonána. A pak je tady nový život, s kterým se potřebujeme ztotožnit. A někdy je to, já tady nestojím jako nějaký superhrdina, někdy je to tak, že se nám to prostě úplně nedaří, protože někdy ta stará přirozenost se ozývá, povstává.
A to samozřejmě podporuje ten zlý a všechny okolnosti, o tom dneska budeme mluvit, které se dějou, tak nám to stěžujou a my si musíme dát dobrý pozor, aby jsme si zachovali ten postoj, který máme. Takže Pavel tady říká, zkoumej sám sebe, zkoušej sám sebe, jestli jsi ve víře. Prověřuj sám sebe, ne v tom smyslu, jaká jsem osobnost, co mi sedí, co mi nesedí, aha, já jsem introvert a jsem vlastně takový melancholický, takže já vlastně nemůžu chodit na evangelizace mezi lidi. To je stará přirozenost, podle které přemýšlíme. Ty nejsi melancholický introvert, ty jsi nové stvoření v Kristu Ježíši. A takhle potřebujeme přemýšlet. A jestli tvůj pán něco říká, tak to můžeš udělat, nehledě na to, jak tě svět označuje jako osobnost, nebo ne. A v přísloví je napsáno, že jak člověk o sobě přemýšlí, takový je. Je to o našem myšlení. A Pavel tady odpovídá, on říká, prověřuj sám sebe, zkoumej sám sebe, jestli jsi ve víře. A pak říká, neznáš nad sám sebe, nevíš, že Ježíš Kristus žije v tobě. Nevíš, že Kristus je tvoje nová identita. Tohle je, co potřebujeme zkoumat sami sobě. To je, když se nám cokoliv stane, když se dostaneme do jakékoliv situace, tak to je věc, kterou potřebujeme vždycky prověřit, kterou potřebujeme si vždycky znova a znova uvědomit. V Římanům o tom Pavel mluví jiným způsobem, protože mluvíme o myšlení, pokání je změna smýšlení, a Pavel mluví o myšlení a Římanům 8 tam mluví hodně dlouho o tom, říká, že myšlení podle těla nebo podle tohoto světa nám přináší smrt. Ale myšlení podle ducha nebo podle Boha je život. A to je ten duchovní boj, který bojujeme. Naším největším nepřítelem není ďábel, jeho démoni, ale naším největším nepřítelem je naše stará přirozenost, která se snaží ožívat, ale už je mrtvá, nechme ji mrtvou. Ono se to dobře říká, hůř se to žije. Ale pozbuzujme se tím. Takže, a teď chci říct takovou, to je důležitá věc. Každá těžkost, každá situace, každá okolnost, každý problém nebo každé požehnání je vlastně pro nás, je vlastně pro nás testem. Jestli zůstaneme v té identitě, v které jsme. A je nejenom testem, ale je současně příležitostí. Jestli si udržíme tu identitu, jestli s ní budeme více srostlí nebo ne, jestli ji upevníme v našem životě nebo ne. A Pavel mluví o tom duchovním boji, když se podíváme o pár stránek blíž, tak do 10. kapitoly, jsme v 2. Korinským, 10. kapitole, a říká nám takovou nádhernou věc od 3. verše, 2. Korinským 10 od 3. verše. Neboť ačkoliv žijeme v těle, nebojujeme podle těla. Zbraně našeho boje nejsou tělesné, ale mají od Boha sílu bořit opevnění. Boříme rozumování. Tady Pavel mluví o tom, že máme od Boha zbraně. Mocné zbraně. K čemu jsou ty zbraně? Nejsou k tělesnému boji, ale jsou k duchovnímu boji. A mluví se tady o hradbách, mluví se tady o myšlenkách, o hradbách, které jsou vystavěny v naší mysli z myšlenek. A říká, že boříme opevnění, boříme to rozumování. Každou povýšenost, která se pozvedá proti poznání Boha. Uvádíme do zajetí každou myšlenku, aby byla poslušná Krista. Proto je tak důležitý, aby jsme znali Boží slovo a proto jsme tak závislí na Duchu Svatém. Protože my potřebujeme mít zjevení v těch věcech.
potřebuješ mít tahle, to kázání, které ti dneska předám, to není jenom informace, kterou můžeš přijmout. My se musíme modlit, Bože, dej mi zjevení o tom, kdo jsem, kým jsem, že jsem nové stvoření, co to znamená. Zkoumej sám sebe, kdo jsi, neví snad, že Kristus je v tobě. No, to je nová identita, s kterou se potřebujeme ztotožnit a k tomu potřebujeme zjevení. Kristus žije ve mně. To je moje nová identita. Ty jsi nové stvoření. Všechno staré pominulo, hle, vše je nové. A to nové je z Boha. My máme jeho osobnost, my máme jeho identitu. Duchovně můžeme říct, že jeho krev proudí v našich žilách, my jsme jeho děti, my jsme jeho synové a dcery a můžeme a máme se dokonce s ním takovýmhle způsobem ztotožňovat. A to je práce na celý život, to je práce a to je něco, co potřebujeme neustále a neustále dělat. A je to boj duchovní, který žijeme. Řeknu vám jeden příklad za chvíli, který jsem teď prožil já nedávno. Takže zkoumej sám a ptej se, kdo jsem. V každé situaci tohle je první věc, kterou potřebujeme znovu zjistit nebo obnovit. V Galackým 2. kapitole v 20. verši Pavel tohle prohlašuje naplno. Mluví o té své identitě, my známe ty verše, ale já je přečtu přece jenom znovu. S Kristem jsem ukřižován. Pavel říká, jsem ukřižován s Kristem. Nežiju už já, ale žije ve mně Kristus. A život, který žiju v tomto těle nyní, žiju ve víře Syna Božího. Tam někdo v některých překladech je vloženo v Syna Božího. Ale tady se nemluví o víře v Syna Božího, ale v originále je žiju ve víře Syna Božího, to znamená, mám boží druh víry. To není moje lidská víra, moje snaha vyvěřit něco, ale žiju ve stejné víře, kterou měl Kristus. Jakou měl víru? Bůh je můj otec. Já jsem jeho syn. To byla jeho identita. On mě miluje. Já jsem v bezpečí. Mám pokoj. Proto říká, nebojte se těch, kteří vám můžou vzít život, ale bojte se toho, který může uvrhnout vaši duši do věčného zatracení. Ten je nejdůležitější. V něm máme mít identitu. Žiju ve víře Syna Božího, který si mě zamiloval a vydal sám sebe za mě. Tohle je nádherná věc. Pavel tady zjevuje natvrdo tu identitu. A to je něco, s čím se potřebujeme ztotožnit všichni. Jsme mrtví, teď v nás žije Kristus a jeho víra je náš život. A jednoduše se to říká, ale hůř se to žije. Když se podíváme na to, jak ještě funguje ten duchovní boj, půjdeme teď trošku hlouběji a věřím, že vám to pomůže rozpoznat to, jakým způsobem nepřítel pracuje. A Jirka, když jsme se modlili tady před shromážděním, tak za to se modlil. Modlil se za to, aby jsme byli vděční před Bohem, aby jsme nebyli oklamáni od zlého. Protože ďábel působí neustále stejným způsobem. Neustále se snaží vzít naši pozornost čímkoliv, upoutat naši pozornost, aby jsme se na něco zaměřili. Ať už to je pozitivní věc, může to být, většinou to bývá negativní věc, ale může to být i pozitivní věc. On chce, aby jsme jí věnovali natolik pozornost, že nás to pohltí. Jinými slovy, že tu věc nebo okolnost dáme před Krista v našem životě. A tehdy se to stane čím? Tehdy se to stane modlou. Jestli je cokoliv před Kristem, uctíváme to víc než Boha a je to modlou. Modlářství není, že si vyřežeš nějaký,
nějakou modlu, dáš si ji doma nebo na zahradě a klaníš se tomu. Takhle my si představujeme modlářství. A ve Starém zákoně to tak skutečně bylo, ale modla může být cokoliv. Modla může být tvůj partner, modla může být tvoje práce, modla může být služba pro Boha. Musím to tak vyznat, už jsem to vyznával, že se mi v jednu chvíli služba pro Boha stala modlou. Ale nemůže nikdy být nic před Bohem. On musí být vždycky na prvním místě. A to je, co ďábel dělá. Podívejte, jakým způsobem chtěl vzít pozornost Ježíši. Pojďme se podívat do Matouše, do 4. kapitoly. A nebudeme číst celé to pokušení. Víme, že Duch svatý vedl Ježíše na poušť a on byl pokoušen ďáblem. A to poslední pokušení bylo, můžeme číst 8. a 9. verš. Pak ho ďábel vzal na velmi vysokou horu a ukázal mu všechna království světa a jejich slávu. Zajímavé je, že to ďábel mohl udělat, ale všimněte si, to klíčové slovo je tady, to teď nebudem rozebírat, jak je to možný nebo není, prostě se to stalo, ale to klíčové slovo je, že mu ukázal. To je, co ďábel dělá. Ďábel nám ukazuje věci. A většinou je ukazuje tak, aby nám je zveličil. Adamovi s Evou ukázal jednu věc a zveličil ji. Udělal z toho tu hlavní věc a hlavní problém. A Jirka mluvil o té vděčnosti a ta vděčnost je tak důležitá, protože ďábel většinou ukáže na jednu věc a chce, aby jsme jí dali veškerou pozornost, aby jsme jí dali před Boha, aby jsme jí dali větší důležitost, než je Bůh sám, aby jsme ji začali řešit, aby jsme se jí začali jinými slovy klanět a aby jsme jí začali sloužit. Ať je to cokoliv, to může být nemoc, může to být to, že tě někdo zranil. Prostě to máš neustále před očima a je to pro tebe důležitější než Bůh sám. A zastínuje ti to 1000 věcí, za které můžeš být vděčný. A to je neustále, jak to ďábel dělá. Takže vzal Ježíše na velmi vysokou horu, ukázal mu všechna království světa, jejich slávu a řekl mu, toto všechno ti dám, jestliže padneš na zem a pokloníš se mi. Jestli se tomu poddáš, jestli na prvním místě ve tvém životě bude cokoliv jiného než nebeský Otec v téhle situaci, potom ti to dám. A samozřejmě Bůh Ježíši zaslíbil všechny tyhle věci a ďábel mu nabídl zkratku. To je, jak jsme slyšeli, to je něco, jak jsme slyšeli v tom svědectví. Zkratka k uzdravení. Já se rozhodnu, že vysadím léky. Ale je to rozdíl mezi tím, než když Bůh skutečně jedná. On to potom dělá dokonale. Haleluja. Bůh je opravdu, opravdu dobrý. A tohle je vlastně to, co jsem teď popsal, to je moc pokušení. Takže ta vděčnost je velice důležitá, protože nás vlastně chrání od pokušení. A teď se dostanu k tomu, jak jsem říkal, co se mně stalo. Když bych měl popsat úplně jednoduchá věc. A víte, jak teď všechno se zdražuje, energie a tak. A mně se staly zdražené energie modlou. Na nějakou chvíli. Prostě jsem to nemohl dostat z hlavy a furt jsem nad tím přemýšlel, jak to, že teď platím dvakrát tolik a jak to zvládneme, prostě jak to uděláme. A na jednu stranu je to přirozený, mám starost o svoji rodinu, o všechny věci prostě a přirozeně přemýšlíš prostě, jak to zvládnu. Ale musí přijít čas, kdy prostě to potřebuješ zastavit, protože přirozeně to nezvládneš. Přirozeně se to nedá vyřešit. A skutečně na chvíli se mi zdražené energie staly modlou, protože byly před Kristem.
jako bych nedokázal víc důvěřovat Bohu, ale řešil jsem ty praktické věci. A to je přesně, co ďábel chce udělat. A to může udělat s čímkoliv. To může být nějaký člověk, to může být nějaká situace, to může být zranění, neodpuštění, nemoc, cokoliv. A můžeš to zabalit do náboženského hávu a víš, já to potřebuji vyřešit, já to potřebuji promodlit a cokoliv. Ale někdy, a myslím, že to je mnohem nebezpečnější, když je to zahalený do toho náboženského hávu, protože to vypadá tak zbožně. Stejně jako se může stát modlou naše služba. Sloužíme Bohu, co na to kdo může říct? To je přece ta nejušlechtilejší věc. Ale služba se nemůže stát naším pánem. Pán musí zůstat naším pánem. Takže to takhle vyznávám, že se mi to na chvilku stálo modlou. A to, co mi pomohlo, je, že jsem se znovu musel zeptat, kdo jsem? Kým jsem? A znova jsem musel se vrátit k tomu, že já už nežiju, ale Kristus žije ve mně. A to mi pomohlo o tom přemýšlet jinak. Samozřejmě, že to není jenom můj problém, ale je to náš problém. A vlastně to už není můj problém, ale je to jeho problém, když to tak trochu zjednoduším. Ale jde o to znova získat důvěru. Jako Pavel říká, co pak nerozeznáváte sami sebe, co pak nevíte, že jste ve víře, co pak nepoznáváte, že Kristus žije ve vás. A tahle skutečnost, pokud vnímáme zjevení, pokud je to živé v nás, tak to mění úplně všechno. Mění to naše postoje ke všemu, i k drahým energiím. Takže tohle mi pomohlo, abych byl znova svobodný od těch věcí. Co, a teď bych zakončil, jenom bych chtěl krátce mluvit o tom, co mě pomáhá v tom udržet si tuhletu identitu. Jak jsem řekl, je to někdy boj, který bojujeme, ale hodně mě pomáhá do 5. kapitoly, 1. Petrova 5. kapitola, známý verš je 6. a 7. verš. Pokořte se tedy pod mocnou Boží ruku, aby vás povýšil v příhodný čas. Všechnu svou starost vrhněte na něj, neboť jemu na vás záleží. Tohle je jinými slovy, co říká apoštol Pavel, apoštol Petr to vyjadřuje jinak, říká, poddejte se pod Boží mocnou ruku. Pavel říká, zkontroluj svoji identitu. Kým jsi? Nevíš, že Kristus je v tobě? Pavel říká, potřebuješ se znovu poddat pod mocnou Boží ruku. Nejsi na to sám. Bůh je tady, aby připravený, aby ti pomohl. Poddej se jemu. Upevni svůj postoj. A znovu chci podtrhnout tu důležitost té věci. A chci tě požádat, modli se prosím tě za to, ať tohle kázání je pro tebe inspirací. Jestli bude pro tebe inspirací, já budu velice šťastný. Inspirací k tomu, aby se zmodlil, Bože, dej mi v tom zjevení. Dej mi zjevení, abych rozuměl, aby to bylo živé ve mně, abych rozuměl tomu, co to znamená, že Kristus je ve mně. Že jsem mrtvý, že jsem byl ukřižován s Kristem, že on mě miluje bezpodmínečně. Tohle je důležitá část, že dokonalá láska přináší pokoj a bezpečí. On tam říká, Petr tam říká jednu důležitou věc a to je, že máme uvrhnout všechny své starosti na něj, protože on má péči o nás. Tohle je důležitá věc, ve které potřebujeme všichni zjevení a potřebujeme v tomhle zjevení růst. Ve zjevení, že Bůh mě miluje. Jestli on o mě pečuje, to znamená, že on všechno připravil.
Je to milostí připraveno pro mě. Můžu to přijmout vírou. Nemusím si to nějakým způsobem zasloužit. Dokonce to ani, protože, jak to mám vysvětlit, to není o tom, že ty si to vyvěříš. Musím správně věřit, aby se to stalo. Ne, je to připraveno jeho milostí a ty to jenom přijmeš v důvěře. Bůh mi to dává v jeho čas. To je důležitá věc, že tam je napsáno, že on, poddejte se pod jeho mocnou ruku a on vás v jeho čas, v pravý čas povýší. Musíš důvěřovat jemu, musíš se odevzdat jemu plně a celému důvěřovat. Ve Filipenským to Pavel říká jinak než Petr, ale je to vlastně podobný. Tady Petr říká, uvrhni každou starost na něj. To slovo uvrhni je podobné slovo, myslím, že se v Bibli vyskytuje jenom na dvou místech. A Ježíš ho použil, to slovo stejně použil Ježíš, když vymítal démony. Je to prostě násilné uvrhnutí, je to prostě něco musíš vzít a zbavit se toho. A víte, jak to je někdy, my to uvrhneme, pane, já ti tu věc odevzdávám. Ale za chvilku nad tím přemýšlíš znova. Nech to jemu, dobře se to říká, ale hůř se to děje, hůř se to žije. To je, co se potřebujeme učit. A to není, že jsme nezodpovědní lidi, že se zbavujeme, že nemáme, jo, že prostě neřešíme problémy, o tom to není, ale je to o tom, že pozveme Boha do těch problémů, které jsou neřešitelné. A že hledáme jeho moudrost. A málem jsem na to zapomněl, Pavel to říká jinak, ve Filipenským 4.6 říká, nedělejte si starost ze žádnou věcí, ale oznamujte ve své modlitbě vaše prosby Bohu, jak? S díkučiněním. A ta vděčnost je velice důležitá, protože v tom je víra. Jestli jsi vděčný, jsi plný víry. Jak to vypadá, když se modlíš bez vděčnosti, tak to je, pane, pomoc, nevím, jak to dopadne. A až kemráme prostě a jsme úplně mimo. A nebo můžeme říct, bože, já sice nevím, jak to dopadne, ale důvěřuji tobě, žádám tě o pomoc s tímhle problémem a děkuji ti, že mi pomůžeš. Protože já vím, že už jsi mi pomohl tolikrát, že už jsi pro mě udělal tolik věcí. A to je přesně, co vidíme v žalmech. David to neustále Bohu opakuje. Bože, ty, který jsi rozdělil moře. Bože, ty, který jsi vyhnal všechny národy před náma. Bože, ty, který jsi udělal tenhle zázrak a tamten zázrak. Ty jsi teď se mnou a já ti věřím, že mi pomůžeš. Je dobré, aby jsi psal, jaký jsi měl problém a jakým způsobem ti Bůh pomohl a vyřešil ti to. Je dobré, aby jsi k tomu vrátil, aby jsi to přečetl v čase, kdy budeš mít problém. Protože když vidíme ten problém, tak zapomeneme na naši identitu, zapomeneme na to, jak Bůh je velký a jak je dobrý, zapomeneme na všechno. Začneme uctívat ten problém. Proto potřebujeme zkontrolovat a zkoumat, kým jsme, komu patříme, jaký je ten, komu patříme, co všechno pro nás udělal. Jestli nám pomohl včera, můžeme očekávat, že nám pomůže i dnes a zítra. On je totiž stejný včera, dnes i amen. On se nemění. My se měníme. Nebo my někdy zapomínáme, komu patříme. Takže vděčnost je velice důležitá. Chrání nás od modlářství. Vděčnost buduje naši víru. Koloským 2.7. Jestli si děláš poznámky, napiš si tohle. Skrze vděčnost roste naše víra. Když jsme vděční za to všechno, co Bůh pro nás dělá, vidíme jeho velikost, jeho dobrotu a přirozeně roste naše víra. Máme být vděční za lidi, to je něco, co je Bohu vzácné, ale to je na jiné kázání, do toho nepůjdu. A, takže Boží plán pro nás je, aby jsme byli silní. Na začátku začal jsem o tom, že to je o posvěcení, o práci Ducha Svatého v našem životě. Tohle je to posvěcení.
Duch svatý nás odděluje, aby jsme byli více a více v Kristu. Aby jsme byli více a více podobní jemu. To je součást jeho plánu. To, co dělá, když Duch svatý přichází, první věc, že nám ukazuje na to, co je hříchem a potřebujeme to vyznat. To je taková, to je úplně první věc, která by měla být automaticky v našem životě. Hned se zbavit toho, o čem víme, že je špatné. A jestli vyznáváme naše hříchy, Bůh je dobrý, spravedlivý a očišťuje z nás od veškeré nepravosti. A druhá věc, součástí toho, co Duch svatý dělá, je, že nás chce mít ještě víc pro Krista. A to nejsou hříchy, ale možná jsou to modly, z kterých nás chce vytrhnout. Možná jsou to, pěkně o tom píše Židům, to jsou ty věci, tam je odložte veškerý hřích a veškerou tíhu, která vás zastavuje na té cestě za Kristem. Nemusí to být vždycky hříchy, ale můžou to být věci, které můžou být dokonce i zbožné, nebo věci, o kterých nemůžeš říct, to je hřích. Ale pokud jim věnuješ víc pozornosti než Bohu, tak se stávají tvojí modlou a zatěžují tě v tom následování Krista. A to je, co Duch svatý přichází a co on dělá. To je ta jeho práce posvěcení. A on nás chce zbavit těch věcí. On chce, aby jsme byli svobodní od těchto věcí, aby jsme byli více v Kristu, aby jsme byli více jako Kristus. Chce, aby jsme byli silní. Chce, aby jsme byli zdraví. Proč? Protože nás povolal k tomu, aby jsme milovali naše bratry a sestry, aby jsme milovali lidi v tomhle světě. Aby jsme jim přinesli Boží lásku. A tohle je to, k čemu nás Bůh povolal. Opak toho je, když žijeme v odsouzení. Člověk, který žije v odsouzení, tak má tenhle pocit, že vlastně není nikým, nemá co dát. Je odsouzený, sám v sobě. Proto je pro něho těžký milovat, protože se cítí blbě sám v sobě. Nemůže dávat. A je v odsouzení. A mně se líbí, jak to vyjadřuje Pavel, když píše Filemonovi, to je po Titovi, krátký dopis, má jenom jednu kapitolu. A ve 4. verši říká, děkuji svému Bohu, když se o tobě neustále zmiňuji ve svých modlitbách. A teď tam je taková jiná věta, ale on se za něho modlí. A víte, za co se modlí? Modlí se, aby se sdílení tvé víry, to znamená, aby se tvoje svědectví, aby se sdílení tvé víry stalo mocným. To, na tom není nic zajímavého. To je, jako by se zmodlil za mě, za Jirku, za kohokoliv, za bratra, sestru, aby se sdílení jeho víry stalo mocným. Aby jeho svědectví bylo mocné. Ale teď jakým způsobem, aby se to stalo? Skrze poznání všeho dobrého, co je ve vás, díky Ježíši Kristu. Aby tvoje a moje svědectví, aby naše svědectví bylo mocné, je nutné poznání, je nutné zjevení. Je nutné, abys měl zjevení o tom, co všechno dobrého je v tobě díky Ježíši Kristu. Protože bez Ježíše Krista v nás není nic dobrýho. Ale díky Ježíši Kristu je v nás spoustu dobrých věcí. A my o tom potřebujeme mít zjevení. Potřebujeme mít zjevení o tom, co všechno dobrýho je v nás díky Ježíši Kristu. A já vám to schválně neprozradím, protože to je domácí úkol. Modlí se a ptej se, Bože, co všechno dobré jsi do mě vložil díky Ježíši Kristu. Napiš si ty věci, bude to dlouhý seznam. A budeš tak povzbuzený, a to je něco, co ti dá svobodu k tomu, aby si mohl svědčit. Pokud se s tím ztotožníš a nezůstaneš v odsouzení. Ale Pavel to věděl, jak je to důležité a říká, proto se modlím, aby tvoje svědectví bylo mocné.
A tvoje a moje svědectví, naše svědectví se stane mocné tak, nebo se stane mocným skrze poznání všeho dobrého, co je v nás, díky Ježíši Kristu. Není to úžasný? A o tom to je, takhle vlastně přijímáme Boží moc. Takhle přijímáme Boží moc, že se stotožníme s tou identitou, kterou máme. Ale také tam, kde jsme byli zraněni, tam, kde jsme byli nemocní, tam, kde jsme padli, tam, kde jsme uctívali nějakou modlu a přijali jsme od Boha vítězství, přijali jsme vysvobození, přijali jsme jeho moc. Tam jsme zmocněni k tomu, aby jsme pomáhali druhým lidem. To je přesně, jak přijímáme Boží moc. Potřebujeme mít nějaké vítězství někde. Přijmout pomoc od Boha v nějaké situaci. A tam, kde máme vítězství, tam, kde jsme silní, tam můžeme předat to, kde jsme načerpali. Nemůžeme dát to, co sami nemáme. Jinak to jsou takový ty náboženské poučky. Už jste to znali. Poznali, že jo? A všichni jsme to zažili. Byli jsme v nějakém problému, řešili jsme to a přišel nějaký duchovní bratr nebo sestra a řekla, no to musíš toto, to musíš tamto a tohle si udělal špatně a tohle mělo být takhle. Poučky, ale žádná zkušenost, žádná moc. A to my nechceme, my chceme pravdu, my chceme moc. Amen? Takže to je domácí úkol. Až přijdeš domů, nebo dneska večer, prosím, sedni si a ptej se, Bože, co všechno dobrého je ve mně díky Ježíši Kristu. To bude hezky, to se mi líbí. A poslední věc, která mě pomáhá, je, musím se rozhodnout důvěřovat Kristu. Prostě není jiná možnost. Samozřejmě napadají mě, vždycky tě napadají věci, jak to vyřešit. Drahé energie třeba. Jak to budu řešit? Budu do práce, něco prodám, prostě začnu podnikat, prostě nějaký jiný příjem, prostě a začneš mít temno před očima. Jako. Různé cesty se ti otvírají. Ale všechno je nesmysl, pokud tě Bůh nevede, pokud ti Bůh něco neřekne. A vysvobození přichází tehdy, když si uvědomíš, Kristus je ve mně, já patřím jemu, on je mu zdroj. Já nepotřebuju práci, já nepotřebuju biznis, já nepotřebuju hledat peníze jako tenhle svět, já potřebuju tebe, Bože. Ty jsi zdrojem všeho a ty už mi pomohl z tolika finančních problémů, že stejně se vyplatí nejvíc důvěřovat jenom tobě. To neznamená, že neudělám nic. Já jsem otevřený naslouchat, jestli Bůh mi řekne, udělej tohle, já to udělám. Ale neudělám nic, dokud mi Bůh neřekne. To radši budu věnovat ten čas, abych jeho chválil, abych jeho uctíval. Šalamón to říká takhle. Potřebujeme chválit, naslouchat Bohu, děkovat mu, být prostě v duchu. Šalamón to řekl takhle, poslední dvě, tři místa z písma. Přísloví 3. kapitola, 5. až 10. verš. Všichni to známe, ale možná, když to teď přečtu, tak to uvidíš v trošku jiném světle. Důvěřuj Hospodinu celým svým srdcem, nespoléhej na svoji rozumnost. Poznávej ho na všech svých cestách a on napřímí tvé stezky. Nebuď moudrý ve svých očích, boj se Hospodina a odvrať se od zlého. To bude uzdravením pro tvé tělo a občerstvením pro tvé kosti. Cti Hospodina svým majetkem a prvotinami ze vší své úrody. Tvé sýpky se naplní hojností a tvé sudy budou přetékat novým vínem. To, co rozhoduje o požehnání v mém a tvém životě, je můj a tvůj postoj k Bohu. Ne k dané situaci a ne k dané okolnosti. Nikdy se nepoddávej ničemu, jenom Bohu. Pavel to píše Koloským,
Koloským 3. kapitola, 1. až 3. verš. Jestliže jste tedy s Kristem vstali, usilujte o to, co je nahoře, kde Kristus sedí po Boží pravici. Myslete na to, co je nahoře, ne na to, co je na zemi. Neboť jste zemřeli a váš život je ukryt s Kristem v Bohu. Naše identita je naše ochrana. A poslední úplně na závěr, já jsem nedočetl toho Matouše schválně, jak to dopadlo s tím Ježíšem. Když mu ďábel ukázal všechna ta království a řekl, jenom se mi pokloň a tohle všechno ti dám. Ježíšova odpověď, Matouš 4, 10. verš. Tu mu Ježíš řekl, odejdi satane, vždyť je napsáno, Pánu svému Bohu se budeš klanět a jeho jediného budeš uctívat. Tohle je rozhodnutí, které potřebujeme udělat v našem životě a potřebujeme Boha, aby nám v tom pomohl. Rozhodnutí, že se nebudeme klanět nikomu a ničemu, žádnému problému, žádnému finančnímu problému, žádné starosti, žádné okolnosti se nebudeme klanět víc než Bohu samotnému. A tohle mi pomáhá, když přijde nějaká okolnost do mýho života. A já si vzpomenu na tenhle verš, Duch svatý mi ho připomene a já se musím rozhodnout a řeknu, Bože, já nebudu myslet víc na tenhle problém, než na tebe. Já se rozhoduju, že se nebudu klanět té věci. Já se rozhoduju, že ji nebudu uctívat ve svých myšlenkách. Já budu uctívat tebe. Já jsem povolaný sloužit tobě. Já nejsem povolaný sloužit tomuhle problému. A rozhodnu se, že budu chválit Boha. Namísto toho, abych přemýšlel nad tím problémem nebo nad tou situací. A to se samozřejmě dobře říká, ale potřebujeme Boha, aby nám v tom pomohl. A proto já se modlím, Pane. Prosím tě, Oče, ve jménu Ježíše Krista, prosím tě za mě, za každého z nás. Prosím tě, aby z nás naplnil svým duchem právě teď. Prosím tě, Pane, aby si nám dal milost. Modlím se, aby si uvolnil ducha moudrosti a zjevení ku poznání tebe. Prosím tě, Pane, nejenom teď, ale v každé situaci, do které se dostaneme, aby jsme zkoumali sami sebe, aby jsme věděli, že jsme zemřeli sami sobě a že ty, Kriste, žiješ v nás. Odpusť nám, Pane, kdykoliv ve své mysli se klaníme a uctíváme problémy, starosti, nedostatek, neodpuštění, bolesti, nemoci, zranění. Odpusť nám, kdykoliv jsme dovolili čemukoliv, aby to vzalo natolik naši pozornost, že jsme to uctívali a podávali jsme se tomu víc, než tobě samotnému. A my se rozhodujeme právě teď, že se nebudeme klanět nikomu ani ničemu jinému a sloužit ničemu jinému, jenom tobě. Ty jsi náš Bůh, ty jsi náš Pán, ty jsi náš Král. Tobě sloužíme, tobě jedinému se klaníme. Amen.